Tak dobrý den. My se jdeme podívat na Tetín a kam jinam, když nás teď v září čeká kulaté výročí smrti svaté Ludmily. A po cestě jsme našli na zemi 2 korun. A tak mě tak napadlo, já jsem pořád přemýšlela, jaké téma si vybrat, jaké téma si zvolit pro karty na tom Tetíně, na tady tomhle kouzelném magickém silovém místě. A když jsme našli tu korunu, tak se možná podíváme na hojnost. A zkusíme si vyložit karty, nebudeme dělat výběr, uděláme si jenom takové poselství a necháme se překvapit, co nám to dá, co nám to hodí. A zaměříme se opravdu na tu hojnost. Tak, tak na tom Tetíně. Tak, jsme u tetínských vyhlídek. Pod námi zrovna projíždí vlak. Vidíme krásně na Berounku. Možná nám už jede nějaký vzkaz v souvislosti s tou hojností. A zeptáme se, vytáhneme si pár karet, uvidíme, co nám to dá. Když tak ještě potom půjdeme dál a něco si k tomu přitáhneme. Já si položím teď ten mobil na chvilku. Tak, jak? Protože tady máme tu svačinovou krabičku. Dobře. Tak jo. Takže co bychom měli vědět v souvislosti s tou hojností? A mám tady Pictorial Tarot. Prosím o nějaký vzkaz v souvislosti s hojností. Jak se zlepší ten tok peněz do naší peněženky? A pod tou hojností si můžete samozřejmě představit i něco jiného než peníze. I nějakou jinou oblast, kterou byste chtěli rozpohybovat, kterou byste chtěli učinit hojnější. Tak, co tedy dostaneme za vzkaz? Tuhle a ještě si k tomu vytáhneme. Dobře. Tak, tyhle dvě. Tak, ta první, která mi vypadla, je 9 mečů. Nevím, jak moc to uvidíte. A tu kartu, já si to možná vezmu do ruky, ten mobil. Ať vystoupíme z toho stínu. 9 mečů. 9 mečů je kartou zklamání. 9 mečů je kartou, která přináší smutek, depresi. A takový až posttraumatický šok. A může nám, když se ptáme na tu hojnost, tak nám může říkat, že jsme třeba v minulosti opravdu prodělali nějaký veliký šok. A trápíme se tím. A něco tady nevyšlo. Něco se opravdu hodně špatně pokazilo. A nás to tak trošku paralyzovalo. A možná nám to vzalo naději. Naději na to, že ta hojnost do toho našeho života by se mohla vrátit. Možná díky nějaké ztrátě. Toto je i karta ztráty. Ztrátě zaměstnání, ztrátě v lásce, ztrátě jistot. Můžeme být takhle paralyzovaní, takhle smutní a utápět se v depresích. Podíváme se ještě dál, já si když tak té kartě ještě vrátím, ale co jsou ty dvě další? Tak, teď nám přišly tady tyhle dvě. Kolo osudu nám říká, že to, co se stalo, nebyla jenom taková náhoda. Možná je to nějaká zkouška, možná to je nějaká, dejme tomu, karmická lekce pro nás. Něco, z čeho bychom se mohli poučit. Něco, co by nás stejně dříve nebo později čekalo. Ta událost, která vedla k tomu trápení, k těm depresím, k tomu smutku, to mohlo být něco, o co jsme se nezasloužili sami. Mohlo to být zapříčiněno nějakými vnějšími okolnostmi. A to kolo osudu se nám tady mohlo v tomhle případě pohnout z nějakého, dejme tomu, vrcholu dolů. Teď se možná cítíme na dně, pokud jde o tu hojnost. A znovu připomínám, pod tou hojností si představte hojnost v podobě materiálního zabezpečení, hojnost v podobě skutečně peněz, hojnost v podobě nějakého pocitu naplnění v zaměstnání, hojnost v podobě naplnění ve vztazích, v manželství, v rodině. Teď to asi není žádná hitparáda a pak tady máme 2. 2 mečů, která nám říká, že stojíme na takové křižovatce životní. Stojíme před nějakým rozhodnutím. Před rozhodnutím, které by nás mohlo dovést zpátky té hojnosti. Možná stojíme před rozhodnutím nechat, já to mám teď opačně, ale to nevadí, nechat tu minulost za sebou, opustit tu minulost a vydat se do nějaké jiné budoucnosti.
otočíme, to vidíte hezky. Tak, vydat se do nějaké budoucnosti. Možná stojíme opravdu, možná jsme tak, a tady tohle to je taky karta, takové paralýzy. Karta, která ta dvojka mečů, která říká, že víme, že bychom měli učinit nějaké rozhodnutí, že víme, že bychom měli něco udělat, ale něco nás od toho zrazuje. Nedokážeme to. Jak kdybychom opravdu zůstali stát jako opaření. Nedokážeme se rozhodnout, možná vstát tady z téhle postele, přestat plakat, vzmužit se a jít zase dál. Dvojka mečů je kartou takového stišení se uvnitř sám sebe, nalezení toho míru uvnitř sám sebe. To by možná mohlo vést ven z té postele. K tomu, aby zase znovu mohla přijít ta hojnost do toho našeho života. V jakékoliv oblasti, která vás teď napadá. Tak, to jsme dostali tady na té vyhlídce. Podíváme se ještě, co nás bude čekat dál na naší půti. Tak, ale někde jinde. Tak, tady u pozůstatku Tetínského hradu si zkusíme doložit ještě pár karet k tomu, na co jsme se ptali. Ptali jsme se na tu hojnost. Zatím to nevypadalo nic moc. Zatím to vypadalo, že máme v souvislosti s tou hojností nějaké trápení. Až ten mobil zkusím položit a vidíme, co nám to udělá. Tak, zamícháme si karty a zeptáme se, co bychom k tomu ještě měli vědět. Zatím jsme zamrzlí na nějakém bodě, nedokážeme se rozhodnout, nedokážeme se rozhýbat, možná vstát z té postele, zbalit tu minulost, nechat ji za sebou, zapomenout na ty křivdy, zapomenout na to, co nás bolí a jít zase dál. Co bychom k tomu měli teda ještě vědět? Co by nám k tomu mohlo pomoci třeba? Začít znovu třeba doufat v to, že se ta hojnost může vrátit do toho našeho života. Tahle. Jednost. Tak, jednost nám do toho přináší obrovskou naději. Já si položím ty karty. Tak, jednost nám do toho přináší velikou naději do budoucna. Ono to ještě asi bude chviličku trvat. A ještě chviličku bude trvat možná ten smutek, než ho překonáme. A možná bychom si aktuálně měli pobrečet třeba, ale něco v sobě už začít uzavírat. A mírnost nám říká, máme tady anděla strážného, že ten anděl strážný nás nenechá padnout až na úplné dno, pokud jde o tu hojnost. Možná jsme tady opravdu měli dostat jenom nějakou lekci a poučit se. Třeba je to nějaká karmická lekce, nějaká lekce, kterou si ta naše duše přece vzala, že ji absolvuje teď, tady v tomhle současném životě. Bráneček po mně leze, možná je to nějaký posel. Ale mírnost nám slibuje zlepšení do budoucna. Mírnost nám slibuje nebo říká, že ten anděl strážný nad námi, ten vesmír, nám už tam něco chystá, že se nám tam něco vyvažuje. Možná to ještě necítíme, možná se to vyvažuje tak trošku na pozadí, ale ta perspektiva do toho budoucna tady je. A to si říkáme tady na tomhle magickém místě, kde stával hrad Tetín. Půjdeme možná ještě k vodopádu a třeba si tam ještě něco přitáhneme. Doufám, že ten vodopád, ten zvuk té padající vody to nebude rušit. Když tak si přitáhneme ještě nějakou kartu, ještě nebylo řečeno všechno, ještě cítím, že bychom si měli něco říct, ale zase až někde jinde. Tak, vodopádu natáčí nějací větší profesionálové, nějaký televizní štáb. Takže si natočíme ten poslední zbytek toho našeho výkladu tady, u tohohle malebného potůčku. Já si jenom tak už z kapsy vytáhnu jednu kartu. Co bychom měli vědět ještě k té hojnosti? Nějaké, prosím o nějaké završení, dokončení, ukončení. Co bychom měli vědět ještě k té hojnosti? Že tady zafunguje nějaká spravedlnost. Skutečně se tady něco vyvažuje, skutečně by tady mohlo dojít k nějaké vyváženosti. Skutečně bychom tady mohli dostat možná, když se nám podaří zpracovat správně ty lekce, které aktuálně třeba dostáváme, ty lekce, které nám přineslo to kolo osudu. Když se nám je podaří správně zpracovat v souvislosti s tou hojností, tak bychom za to mohli dostat odměnu.
mohla by tady zafungovat ta spravedlnost. Mohli bychom skutečně dostat nějakou spravedlivou odměnu za složení zkoušky. Mohli bychom dostat červený diplom. Ale furt nemáme ty peníze ještě. Pořád tady ještě nepadla žádná pentaklová karta. Já si vytáhnu ještě jednu. Ještě to není úplně všechno. Ještě ten vzkaz skutečně neskončil. Vytáhneme si ještě jednu a to už bude opravdu poslední. Dobře, takže to, že ta spravedlnost nám skutečně přináší odměnu, to nám přišla potvrdit tahle karta. Doteď bychom mohli váhat. Ona ta spravedlnost nepřináší jenom odměny. Ona někdy přináší i tresty. Já si ještě vytáhnu zase z té kapsy. Ona někdy ta spravedlnost opravdu odvažuje tak, že když si nezasloužíme tu odměnu, když si zasloužíme spíš potrestání, tak dostaneme pěkně po šlapkách. Ale my bychom mohli dostat odměnu, my bychom se mohli dostat domů, my bychom se mohli konečně začít radovat. Nám by se mohl vrátit ten pocit toho domova, potom pocitu zmaru, který jsme měli na začátku, a po té paralýze, po těch depresích, které jsme měli na začátku v těch prvních kartách, by mohlo přijít to naplnění. Tady tohle je karta nejenom oslav, radosti, veselí, návratu domů, ale bývá to i karta oslav, svatebních oslav. Když se ptáme na hojnost, tak tady by mohla proběhnout oslava nějakého spojení. Mohli bychom tady dosáhnout nějakého spojení, které nás povede k té hojnosti. Které nás povede k tomu pocitu toho zabezpečení. K tomu pocitu té jistoty. Ať už do té peněženky, nebo do rodiny. A klidně i do lásky. Takže teď aktuálně možná dostáváme nějaké lekce, které mohou být tvrdé, které mohou být nepříjemné, které mohou být bolestivé. Ale když to správně uchopíme všechno, když se poučíme, když to vezmeme jako výzvu a když to vezmeme tak, že ten vesmír se nás snaží posílit a ne tak, že se nám snaží někdo ublížit, tak můžeme dostat odměnu. Za odměnu můžeme dostat pocit domova. Návrat. Návrat domova uvnitř sebe. Návrat té hojnosti. Sice tady pořád nemáme žádnou pentaklovou kartu vytaženou, ale to vůbec nevadí. Tak, s tím se s vámi rozloučím. A zase někdy příště. A zvenku. Ahoj.